Dámy a pánové, 8 hodin, 9 minut, začíná speciální hodina v ranní show na Evropě 2. Naším hostem je Milan Baroš, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, Milane. Podle mě tuhle písničku, Milane, si musel slyšet 1000krát. Možná i víckrát, my uspíváme i po zápase, když jsme vyhrávali v Ostravě, tak jsme to vždycky mývali. No. A teď mi řekni, jo, dám ti takový Tinder, to je taková, jako že si vybíráš jednu možnost nebo druhou. Máš radši tuhle písničku? A nebo tuhle? No? A, samozřejmě ta první je víc bůh. Ne, nebo kecávej to. Tak asi tuhle tu. No, tuhle, protože... jo! Jarek Nohavica, dobrý, kdo by to nevěděl, třeba Patrik. No já nejsem moc fotbalovej fan. Tak tohle to je hymna Ligy mistrů, to víš. A Milan Baroš vyhrál Ligu mistrů. No ježišmarja, tak přece sem nebudem zvát nějaký Bčko, ne? Nějaký Bčko, že jo. Já mám takovou historku, krátkou jenom historku, kterou mi vyprávěl kamarád, můj kamarád i kamarád Milana Baroše, Jiří Miller, fotbalový agent, že údajně z kabiny našeho nároďáku, protože Milan Baroš vyhrál vlastně v dresu Liverpoolu s Vladimírem Šmicerem Ligu mistrů. Je to tak? Ano. Všimněte si, že dělám rozhovor sám ze sebou, jo? Promiň, no. Jestli bys to mohl jako potom nějak komentovat, jo? Jestli nekecel, Jirka. No a myslím, že o 2 roky později byl ve finále Ligy mistrů Petr Čech, jo? A mohl být třetím Čechem, kdo vyhraje Ligu mistrů. Mm-hmm. Tam se stala taková věc, že oni skoro vyhráli a nakonec prohráli na penalty, kdy rozhodující penaltu nedali jejich hráči nějak pod klous. Prostě opravdu strašná smůla, bylo to ložený, že to vyhraje Chelsea a Petr ano. Čech a nakonec to nevyhrál. A pak byl prej sraz nároďáků. Petr Čech tam seděl a Milan Baroš, tady zde přítomný, prej přišel do té kabiny, poklepal Petrovi Čechovi na rameno a říká: není to prdel, co vyhrá to. Milan by měl dostat nějakou pěknou minitečku, aspoň mediální. Ne, minitečku, že by... jakože budáš pěstí? To snad si nezaslouží, ne? Ne, prostě že tak... sympaťák hodnej, prostě přišel jsem. No ne, totiž upřímně, Milane, ty jsi skončil svoji kariéru, už to tady zmínil. Kdy přesně to bylo? Že Katka byla překvapená, takže... No teď ano. Na jaře to bylo, no. Přesné datum nevím, no. červenec. Takže skoro v létě. No. A já jsem takový jako milovník příběhu a tvůj příběh byl bombastický. Měl neuvěřitelný highlighty, jo. Byl jsi nejlepším střelcem Eura, miláčkem celý naší země. Vyhrál si Ligu mistrů, jak už jsme říkali. Hrál si v jednom z nejslavnějších klubů světa. Skoro okolností teď ten klub, ten Liverpool, je vůbec skoro nejslavnější a nejlepší klub světa. Ale ta tečka vlastně byla taková, když použiju eufemismus, nenápadná. No, bylo to zvláštní díky tomu koronaviru, protože já jsem se těšil, že bude plný stadion a mohlo tam být jenom 5000 lidí, takže to bylo takové smutné. A tvůj poslední zápas byl domácí? Doma z Plzní, no. Doma z Plzní. Jo, a jak to dopadlo, ten zápas? 0-0. 0-0. Mm. No není to úplně jako hollywoodský scénář, že si to cítíš jako... No. Hele, a nedá se to ještě prostě jako no, udělat jednou? No já bych to udělal ještě jednou. No jasně, že no to bylo jako nanečisto. No to přece nemůže takhle skončit. My tady máme tvoji manželku mimochodem, schválně se zeptáme, protože ona je taková jako, může se dívat jako v rodině. Jenom nemusíte mluvit na mikrofon, jenom takhle, pojďte nám to jenom říct, jako že bys měl být ještě nějaký zápas, ne? Pojďte nám to říct. Já vím, že jste mi říkala, že nebudete mluvit, ale my to potřebujeme jako slyšet, takže že by měl být ještě nějaký zápas. Doma z Plzní 0-0 přece nemůže být konec kariéry Milana Baroše, ne? No, zasloužil by si nějaký vítězný zápas. No. Musíš si to svolat sám, to udělal Šmicer. Musíš si to svolat sám a logicky, když uděláš ten zápas jako benefici, jo, tak ty soupeři budou vědět, že musíš na konci vyhrát, jo. Hmm. Jo. On to měl tak dobře udělat, že na konci poslední gól dají tvoji synové. To bude takový hezký. 0-0 z Plzní není konec, promiňte. Já bych mohl říct Antonínovi Panenkovi, který bydlí kousek od nás, aby si taky přišel zakopat. No, Tondu bys ještě porazil, ne? No, já jsem si myslím. Měli jsme otázku, co vás napadne, když se řekne Milan Baroš. Já se omlouvám, Terezo, jestli můžeš ještě jednou jít k mikrofonu. Ne, protože to mě to zajímá, že to je takový, ty jsi nenahraditelný respondent. Takže když se ptám manželky Milana Baroše, co tebe napadne, když se řekne Milan Baroš. Řekla jsi si to v tom autě při té rubrice? Říkala jsem si to, no. No a co jsi si řekla? Uhádla jsem to první. První místo, řekneme, byl teda Baník. Omlouvám se fanouškům zase těch jiných klubů, ale co tebe napadne, když se řekne Milan Baroš? A ještě než jste řekli to páté, tak ano. Jsem mu to říkala v autě, ježiš, ty jsi nervák. Páté místo byl nervák. To byl můj tip. To byl Patrikův tip.
A tedy první místo Baník, pátý místo Nervák. A když jsme u toho Nerváka, než se dostaneme k dalším místům, my jsme o tobě jsme zjistili, natočili snad 7 nebo 6 rubrik Zpátky do minulosti. A ta poslední je z 1. října 2018. Po jednom zápase, kdy si dostal červenou kartu. Jo? A myslím si, že to je jakoby vhodný to teďka pustit, když jsme zmínili, že na 5. místě se u tvého jména objevilo slovo Nervák. Takže přátelé, 2 roky staré Zpátky do minulosti, které se jmenuje Červená karta Milan Baroš. Zpátky do minulosti. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak ve skutečnosti vypadalo vyloučení Milana Baroše při zápase Baník Ostrava Slavia Praha. Bohužel, pane Baroši. Ano, prosím, pane rozhodčí, co se Baroši, stalo? Pane Baroši, pojďte ke mně, bohužel, tohle to byla surová hra, musím vám udělit červenou kartu, tady máte červenou kartu máte, bohužel. Upřímně, zasloužil jsem si a kdybych se mohl dostat ještě nějakou třeba mnohem tvrdší kartu, bohužel, jenom červená. Nezlobíte se, je to červená. Je to měkký trest, ale co mám dělat, no. Takže respektujete to rozhodnutí? Respektuji a tady máte ještě ode mě za odměnu diamant, abyste si vzpomněl, že prostě jsme tady byli na hřišti spolu. Miluji vás. Odcházím. Naschledanou. Ahoj, mějte se, ahoj. Chudák Milan tady sedí a úplně se třese, mne si zápěstí, hladí se po pažích, já se mu nedivím, je to hrozný, když sedíš, vůbec nevíš, jestli spadne barák, nebo jestli Tereza třeba mu oznámí, že čekají 4 čata, nebo požádá po druhý o ruku, nebo že prostě, víš, jako může to být cokoliv. Těch možností je opravdu hodně. Je strašně moc, takže vy jako posluchači se těšíte, co bude, ale být v kůži Milana je samozřejmě strašně jako obtížný. Takže Milane, nebudeme tě napínat, jsme moc rádi, že jsi přišel a abych podle mě dal kredit člověkovi, který přijde, tak bych chtěl říct, že ten člověk, který přijde, vlastně tohleto celé spunktoval a může za to on a já jsem byl jenom velmi rád nápomocen zrealizovat ten plán a tím člověkem je, dámy a pánové, Richard Krajčo! Hej! Richard Krajčo, pojď k nám na mikrofon. A Richard Krajčo přichází s kytarou a to už by mohla být možná... Ten samotný příchod není to překvapení, že jo? Jenom. I když samozřejmě proč ne, ale... Už jsme tady měli Jarka Nohavicu, který tady nebyl přítomen jako osobně, ale zahrál písničku. A pojďme si říct, že jestli někdo hraje taky písničky, tak to může být zrovna Richard. Taky má nějaký hudební nástroj a podle mě si lidi dokážou představit, že by Richard dokázal složit nějakou skladbu. Že? Takže Richarde, mimochodem, dobré ráno. Dobré ráno všem. Dobré ráno. Tak jak se máš a co tu děláš? Skvěle, já jsem se hrozně těšil, jel jsem zrovna kolem, slyšel jsem, že je tady Milan, tak jsem si říkal, že bych zaskočil. No. Protože, takhle, přátelé, před několika týdny mi zavolal Richard Krajčo a říká, mám písničku pro Milana. Měl bych takovej plán, že by si mu zavolal, pokecali byste po telefonu, jo, a pak by si pustil tu písničku. A já říkám Richardovi, Richarde, my jsme prémiová stanice. Prémiový brand. My si Milana pozveme. My nejsme tady, prostě nebudeme zmiňovat, my nejsme prostě něco jiného. My bychom rádi, aby Milan přišel k nám do studia a kdyby si mohl, Richarde, přijít taky tu písničku zaspívat, jak si osobně, ne že ji jenom pustíme. A slovo dalo slovo, trochu jsme se báli, našlapovali jsme zlehka kolem Milana Baroše, dost nám pomohla manželka, která podle mě... Hodně pomohla, Tereska. No, protože Milan říká, že mě zvou prostě do ranní show, jako co si o tom myslíš? A Tereza, to není špatný, běž tam. Takže děkujeme. Já bych sem ještě chtěl jenom doplnit, jo, že vlastně celý ten nápad vyšel právě z Teresky. Aha, volala někde Terezo, na jaře. Terezo. A říkala, hele, Milan bude mít tu rozlučku. Tak jestli bychom jako něco nevymysleli, protože my víme, že jsou oba naši fanoušci a Milan si vždycky přál mít písničku od Krištofa, kde by to jako šlo, jak se říkal, dobře, co vymyslíme. No, a... mimochodem, promiň, že ti to jako kazím, ale když volám Milanu Barošovi, jo, tak do vyzvánění hraju ale činasky. Vidíš, no, on si to spletli. To mi tam někdo podle mě nastavil, to ani neumím. Tam hraje víno a já, proč tam má činasky, jo. Musíš to změnit. To změníme, ano.
Tak jdeme na to. Přátelé, Richard Krajčo tak složil je písničku. Je to naše píseň předělaná vyloženě na Milana. Jo? A moment, ještě než začneš hrát, tak my si půjčíme mikrofon Patrikův a dáme ho ke kytaře. Nebo Milanu, my se tady naladíme. Počkejte, zkouška. To vypadá bezvadně. Počkej, já to nazvučím takhle a můžeš. Raz, dva, tři, oh yeah. Je to o tobě, Milane. Klobouk dolů. Takže kousek, jo? Kousek, protože pak bude to překvapení pokračovat v jiné podobě. A poslouchejte, synci, i ty kamaráde starý, až narodím se znova, chcu mít talent tak jak Barry, vymetat šibenice za té jevigantice, přes Rožnov dojít na bazaly. A mít také rychlé nohy, že všetci mají smůlu, a ten ušatý pohár vyhrát a i v Liverpoolu. Musím se kura snažit, bo chci jednou zažit, co on po každé zaživá, yeah. Když mu stát jak zaspívá. A refrén! Milan Baroš, klička a gol, yeah. Ty vole, to je akcička, nadherná ulička, Milan Baroš, pada a faul, máme tady penaltu. A zbytek pustíme, počkej. Protože teď to přijde. Milane, samozřejmě chceme nádhera, po tobě nějakou ne, reakci. Já jsem dojatý, jako je to nádhera. Já myslím, že to je chytlavý text, takže to bude fajn si zpívat. A to ještě nevíš, že jak je to v moderní době, pojďme si říct, že ne každý poslouchá ranní show na Evropě 2. Je to bohužel smutná pravda, takže sice neposlouchá každý ranní show, ale každý se může podívat na YouTube. A představ si, Milane, že ta písnička má videoklip. A ten videoklip má právě teď na YouTube premiéru. A my se na ten videoklip podíváme, my ti ho pustíme a ty ho uvidíš v premiéře. Lidi si ho už můžou teďka najít. Jak se jmenuje to heslo tam? Asi Milan Baroš. Milan Baroš. Je to na Krištof kanálu na YouTube, píseň se jmenuje Milan Baroš. Milan Baroš a teď premiéra té písně, tak jak je nahraná i s videoklipem, jo? A my tě natáčíme, Říkám mu to strašně rychle. Si pamatuju poprvé, jak jsem tady na Bazalech střídal Peťu Samce v 98. a dneska je to 22 let od toho momentu a za tu dobu se stala spousta jakoby věcí v té mojí kariéře. Hoši, děkujem. Krása. Perfektní. Vy mi dáváte teda. No. Normálně, přátelé, dojemný i pro mě teda, neuvěřitelný, fakt. Takhle, myslím si, že si to Milan Baroš i s rodinou užijou tak následujících hodinách a dnech spíš, že teďka tady mířily kamery a mikrofony a bylo to trošku hektický, takže se omlouváme za to stísněné prostředí a za ten tlak, Milane, ale díky, že jsi dorazil. Já bych hlavně chtěl poděkovat, že jste tohle dokázali i svojí manželce a je to pro mě vlastně znovu, já jsem to prožíval už, jak jsem končil, tak jsem měl husí kůži a slzy v očích a teď, když vidím ten klip, tak prostě zase prožívám to, co jsem prožíval vlastně tehdy. Já už jsem si říkal, že už je to za mnou a zase jste mi to vrátili, ale jsou to krásné pocity, děkuju. No. Tak díky za tvůj život, díky za tvoji kariéru, já myslím, že ještě o tobě uslyšíme třeba v nějaký jiný roli. To se může stát, zatím důchodím a vidím, jak dlouho mě to bude bavit. No. A než úplně skončíme, samozřejmě velké poděkování Richardovi za složení písně, za interpretaci, za všechno. Ale já jsem chtěl jako za fanoušky ještě poděkovat, za fanoušky fotbalu. Protože ano, za fanoušky České republiky. Tak, nejenom Baníku Ostrava, ale samozřejmě Českého fotbalu. To si nemusel říkat to slovo. Nejlepšího klubu u nás a samozřejmě... Samozřejmě, když jo, přesně tak. A samozřejmě, ale když jsem potom totiž procházel všechny ty obrázky a viděl jsem všechny ty góly, ty v reprezentaci a tak, a když jsem si to znovu připomínal, tak jsem si prostě říkal, že Milan je fenomén a my ti vlastně děkujeme, že jsme pro tebe mohli složit takovouhle připomínku tvojí kariéry. Já jsem moc ráda, ještě jednou děkuju za všechno, že jste tohle udělali a určitě to budu poslouchat denně. A úplně na závěr, když jsem poslouchal ten videoklip, kde je tvůj rozhovor s tím, že jsi měl první střídání v roce 1998, je to pravda? Ano. Chápeš to, že my jsme měli první společnou ranní show taky v roce 1998. No, takže to nejlepší začíná v tom roce začalo. No dobře, ale počkej, ty jsi mě úplně vyděsil, ta tvoje kariéra začala stejně jako ta naše a my ještě nechceme mít poslední. Já třeba už bych chtěl pomaličku končit, ale... Moc děkujeme, Milane. Dámy a pánové, Milan Baroš. Děkuju moc, děkuju. Evropa 2.